Hej, čau kámo, víš, že mi to strašně blbé, ale já jsem úplně suchý, ty vole, a tak potřeba nějaký základ na večer, jako jestli mi rozumíš, nějaké to škrobeníčko. Máme dvě kilča. Ty vole, tak aspoň litr, ne? No, já si stejně myslím, že se mnou baví ženou kvůli tým penězům. Co tě nemá? Ještě drobotinu.